Kam to bude? Ulice na Dolinách. Ulice na Dolinách. Dobrý den, Monika Absolnová, televizní taxík. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já vás srdečně zdravím a vítám. A televizní taxík jste, předpokládám, už asi někdy v televizi zahlídli. Ano. Zahlídli. Jaké i se správně píše po V ve větě? Nejslavnější vysutý most světa je Golden Gate. Ty si čtenář. Měkké i. Je to od slova viset v tomto případě, protože Golden Gate je zavěšený na lanech. Tak, 500? Začátek dobrý. Začátek je krásnej, krásnej. Když se nám svítí sluníčko, to bude paráda. Kterým slovem od písmene K se označuje obrys či nákres hlavních linií? Kontura. Kontura. Aha, je to tak. Ve kterém moři se nachází ostrov Puerto Rico? Určitě. Karibské moře. Karibské moře? Ano. Ano. Tam jsem byl. Vy jste tam byl? Ano. Tak to, a je to tam hezký? Krásný. Tak to je krásný. Takže ještě za to máte teď 500. Do názvu druhu obuvy přidejte jedno písmeno a získejte výraz používaný pro veřejnou ostudu. Ty vado, vůbec nevím. Když má někdo veřejnou ostudu, tak co má? Skandál. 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 Přesně má skandál. Jak se nazývá veřejnosti běžně nepřístupná prostora k ukládání uměleckých sbírek? To není ateliér, že? Ne, ateliér, tam se vytváří. Ne, tam se vytváří, ale... Něco jako restaurační místnost, nebo... Nevíte? Ne. Takže se podáváte. Podáváme se. Jo. Depozitář. Jo. Depozitář umění. Ježišmarja. No nic, tak mohli jste to mít za 500, takhle teda přicházíte o život. A co pak děláte? My studujeme. Co studujete? Já práva. Já studuju IT. Seřaďte prosím od nejpomalejšího k nejrychlejšímu druhy pohybu koně. Cval, krok, trysk, klus. Krok. Takže krok, klus, pak je cval a trysk. Takhle. Takhle by to asi mělo být, no. Není k tomu více co dodat. To znamená, že máte 1000 korun. Takže máte 3000, 2 životy, 2 nápovědy. Jak se jmenuje film z roku 1987, který byl natočený podle scénáře Radka Johna a který se věnuje dopadům fotbalového chuligánství? Proč? Proč? 4000. Které infekční onemocnění se označuje výrazem příjice? Příušnice. To ne. To určitě. Ale je to takový. Víš, no ale. Ne. Já taky ne. Tak zavoláme. Jo, my zavoláme. A komu budete volat? Já zavolám kamarádce Aničce, co studuje biologii. Čau Aničko, hele, já jsem v televizním taxíku a mám na tebe takovou otázku, jelikož studuješ biologii. Jak se jmenuje infekční onemocnění? Příjice, nebo co? Příjice. Příjice. No, není to syfilis? Syfilis? Tak my zkusíme teda syfilis. No, my nevíme. My nevíme, takže dáváme na tebe. Dobře, tak syfilis. Tak jo. Tak to. Tak díky, čau. Tak jo, ahoj. Tak dáme na Aničku No. syfilis. A je to syfilis. Dej. Anička je šikovná holka, že zdravíme a Díky. Studuje správně. Studuje vy správně. máte 5000 už. To je krásné. Který český tenista získal v roce 1998
Titul ve dvouhře na Australian Open. Lendl už Na Lendl nehrál. ten to nehrál. Už Berdych to taky nebyl ten hráč. Ne, tak no, jasně. já vím, že počkej, jeden se jmenoval, myslím, že Novotný, ale ten... Chci se někoho zeptat? To bychom mohli, no. Tak to zkusíme. To by mohl někdo vědět. Tamhle, Češi takový sportovní národ. tamhle pán na kole. Jo, na kole, no. Tak. Dobrý den. Prosím vás, poradil byste tady televizní taxík? No, My bychom potřebovali vědět, který český tenista vyhrál v roce 1998. 98 Australian Open ve dvouhře. Novotný jsme říkali, že by to mohl být, jestli... Nebo on se jmenuje možná Novák, já to nevím. Vůbec vás nic nenapadá. Tak Tak děkujem. jo, díky, naschle. Nevím, jestli se jmenuje Novák nebo Novotný, tam ten, který jsem chtěl říct. Já bych Poradil. zkusila spíš Nováka, to mi něco říká. Jo? Tak to řekni. Tak byl to tenista Novák. Jiří Novák to nebyl. Já ten toho jsem myslel. Petr Korda. Ze kterého slavného muzikálu jsou písně Aquarius a Let the Sunshine In? The sunshine, let the sunshine, dam, da, ti, dam, tam, tam. Jo? Vlasy. Jestli jsou to vlastně, nemůže to být třeba Cats? Ne, to jsou vlasy. Takhle, vy si vlasy trhat nemusíte, protože jsou to vlasy. Dobrý. Ten muzikál měl premiéru v roce 1967 a filmová premiéra byla v roce 1979. A film natočil Miloš Forman. Dobrý, Vendek. Jsme v ulici na Dolinách. A vy si rozmyslete, jestli si vezmete 6 000, který jste statečně vysoutěžili. A nebo jestli půjdete do doublové otázky, můžete mít 12. Já bych do toho nechodil. Ne? Aspoň něco. Máme dobrý peníze. Tak jo, no. Tak Tak konec. ne? No, tak konec. Tak konec. Tak většinou si teda přiznám, že chtějí soutěžit dál pánové. To je poprvé, co ne? Gratuluju, gratuluju. A chcete jí vědět, nebo? Jo, určitě jsme byli to chceme. naštvaný pořád. No, Jo. přesně. Tak jo, když to chcete máme být na- naštvaný, tak... Pro opakující se způsob provedení trestného činu, typický pro určitého pachatele, se v kriminalistice používá latinské označení Recidium, ne? ne. Ne? Ne? Modus operandi. Zaplať pámbu za 6 000. Ona je právník totiž. No, takže- ale ještě jsem neměla trestní právo. No. Tak dobrý. Tak děkujeme. Mějte se moc hezky, Děkujeme. naschledanou. Naschledanou. Pozdravujte sestru. Přes 1000 paráda. Vy si užijte události, doufáme, že budou pozitivní. A krásný večer. Naschledanou.